nás důležitý bod, který nám může pomoct v konečném účtování do postupu v playoff, takže řeknu to na rovinu, nečekali jsme to a navíc jsme mohli šahat ne-li pro tři, tak možná pro dva body, protože to byl vyrovnaný zápas a Liberec pak ukázal sílu, že je silnější jednak na bloku a servisem, takže my už jsme potom trošku to měli, jak se říká, u krku. Já si myslím, že dneska jsme se prali spíš sami ze sebou, než se soupeřem. Soupeř samozřejmě odvedl asi maximální výkon. My bohužel jsme hráli dost podprůměrně, proto jsme dneska ztratili bod.